Zdravím, dámy a pánové, já jsem Skipy, já jsem u dnešního videjka a dneska se společně podíváme na můj starý mikrofon a na můj nový mikrofon, který jsem se pořídil za velmi dobrou cenu, a to je Rode XDM 100. Tak se mu koukneme víc na zoubek. Už jste mohli u mě párkrát vidět, že Rode XDM 100 už jsem několikrát použil. Teď momentálně nahrávám na mikrofon, který se jmenuje Levic C100 USB. A je to vlastně, v dnešní době už se to vlastně rebrandovalo na Revoltage nebo něco takového. Je to na Musicru, je to první mikrofon, co jsem měl jako úplně, takže je to hodně dlouho, co jsem ho měl. Tady budete mít tady někde dám vlastně videjko, kde jsem ho měl poprvé a kde jste ho mohli slyšet tenhle mikrofon poprvé. Když jsem ho měl jako úplně poprvé, tak jsem si říkal, ty kráso, tenhle mikrofon je funk banger, jo, jako, ale bavíme se, že to je třeba 7-8 let zpátky, tam u toho videjka to budete mít i napsaný, že to je 7-8 let zpátky cca, co jsem tady ten mikrofon měl a používal, a v té době 8 let zpátky, když jsem měl ten mikrofon, tak on zní, on vlastně zněl a pořád zní velmi dobře, akorát tenhle mikrofon má extrémně moc šumu, nemá žádný dodatečný software, nemá žádný vlastně větší nastavení ve Windowsu, takže i kdybych jako chtěl něco jako na tom mikrofonu ještě víc nastavit, tak tam vlastně nic už dalšího nenastavím, protože tam není co nastavovat. Jdeme se podívat na ten Rode XDM 100 a koukneme se, jestli ta kvalita opravdu za to stojí. A takhle zní nový Rode XDM 100, mám tady ještě pop filtr, který nepoužívám, protože ten na můj hlas je ten pop filtr příliš tlumený, hrozně tlumí, takže pokud máte hodně hrubý hlas nebo hodně hluboký hlas, tak je to úplně parádní jako věc pro vás. Další věc je, že ten mikrofon, ten Rode, je zaprvé hodně pěkně bytelný. On se to nezdá, ale on je docela těžký, on má asi 700 gramů ten mikrofon. Takže on je pěkný, je bytelný, ale má prostě 700 gramů, a to i s tím shock mountem, má prostě dohromady asi 900 gramů a on to není vážně lehký mikrofon. Takže pokud možno, já mám na prd rameno, takže já jsem se musel trochu pomoct s tím, že jsem si ty šroubky, já tam mám na rameni šroubky, takže já jsem si je musel utáhnout prostě kleštěma, jo. Důležitý zmínit, jak říkám, stáhněte si program Unify, je to hodně důležitý, protože bez toho vám nepůjde tlačítko na mutování. Když budete chtít stlumit ten mikrofon bez toho softwaru, tak se vám bude stlumovat akorát ten jack, vstup na jacka, který je tady na tom mikrofonu, tady je vstup na jacka, na sluchátka, abyste mohli poslouchat, jak moc dobře máte ten mikrofon nastavený, jestli tam je šum, jestli tam máte jestli tam máte ozvěnu, když mluvíte, a to můžete si to nastavit, nastavit, jak moc chcete, a právě ten jack vám to umožní. A právě bez toho softwaru, když dáte mutovat, tak se vám akorát vypne ten hlas, co vlastně vy slyšíte co slyšíte vlastně z toho jacku, ale nevypne se vám to třeba v OBSku. Ale teď momentálně se koukneme na tu krabici, protože tahle krabice od Rode XDM 100 je vážně jako pecka a já jsem neočekával nic jako zajímavého. Ano, ten mikrofon stojí 5000 korun nebo 5500 korun, je to raketa. Já jsem ho koupil na německém e-shopu Thomann.de a oni ho tam mají asi za 2000, já jsem ho koupil asi za 2600 a s dopravou mezinárodní tak byla plus 300 doprava, takže 2900 za tenhle mikrofon, což je absolutní banger. Teďko tam je, myslím si, že dokonce za 2133 korun, takže pokud ten mikrák chcete za 2133, běžte na toman.de, prostě tam jenom běžte, kupte si parádní mikrofon za absolutně směšný peníze a prostě jim to tam vyprodejte. Takže jdeme se kouknout na tu krabici, vypadá to velmi dobře a já jsem si myslel, že ta aplikace Unify ono to možná nepůjde úplně vidět na mobilu, ale je to tady i napsaný, že se máte sanout Unify.
Já nejsem úplně zastánce těchto z těch softwarů, ale očividně, jak já jsem zvyklý už 8 let ze svého stereo mikrofonu, že k němu nebyl žádný software, tak jsem si myslel, že když zapojíš mikrofon do počítače, tak musí utáhnout úplně všechno, a to bez jakéhokoliv softwaru, ale očividně to asi neplatí, no. Takže takhle vypadá packaging. Jo, takhle vypadá packaging. V téhle krásné čtvercové krabičce tak vlastně byl pop filtr. Jo, to možná nepůjde úplně vidět, tak byl vlastně takhle pop filtr. Je tady prodloužení na jacka, právě pro ty sluchátka, že kdybyste to měli, že kdybyste to chtěli poslouchat někde z nějaký větší dálky. Vedle toho je krabička právě na ten zmíněný shock mount, uvnitř není nic jako speciálně, uvnitř byl doslova jen ten shock mount, takže vůbec nic zázračného tam nebylo, jenom tam byl ten shock mount, ten držák na ten monitor, na ten mikrofon, takže vůbec nic zázračného tam úplně nebylo, a ani tam nic zázračného hlavně nehledejte. Tady v téhle pěkný krabičce jsme měli takhle hezky pěkně mikrofon, pěkně zabalený, měli se tam ještě nějaký smetí navíc. Jo, ale takhle to prostě vypadá, a když z té krabičky vytáhnete toho fešáka, tak ono to vypadá strašně krásně. Jo, takže takhle Rode XDM100 je to hodně parádní mikrofon. Za ty peníze, za který jsem ho koupil, tak je to absolutně jako bezkonkurenční mikrofon, ale pokud vezmeme cenovku 5000 korun, tak už to není tak úplně ideální volba, protože tady máte daleko lepší portfolio mikrofonů, který se nabízejí. Teď uděláme srovnání, pokud máte taky mikrofon, který je vlastně Revoltage, nebo nějaký takovýhle hodně levnej fifiné mikrofon. Takže teď budete mít vlastně srovnání od toho Rodeu k tomuhle Revoltage nebo Levic C100 USB, jo. Tady ten mikrofon už mám 8 let teda, a řeknu vám, je to celkem jako brutální, když zjistíte, co všechno ten mikrofon se mnou jako prošel, co všechno zažil, tak je to celkem brutální mít tenhle mikrofon. A teďko koukat vlastně z tohohle mikrofonu na tenhle ten. Pravděpodobně tenhle mikrofon starý si stejně nechám, jo, takže takhle zní můj starý mikrofon. Takže hodně se budeme loučit a teďko ho přepnu na Rode XDM100 a uvidíte ten rozdíl. Momentálně slyšíte vlastně rozdíl mikrofonu Rode XDM100 a Levic C100 USB. Bude tam nějaký trošku ještě možná horší rozdíl, protože tady na tomhle mikrofonu Rode XDM100 tak já vlastně nemám ten pop filtr, takže tohle je můj nový Rode XDM100, nový mikrofon, který budu používat. Už to mohli párkrát slyšet na streamech, už to mohli vidět v pár videích. Chvilku mi trvalo, než jsem si ho nějak nastavil, a ještě mi asi bude trvat, než se ho nějak nastavím. Hele lidi, mějte se, uvidíme se u dalšího streamu, a zatím čágo, a doufám, že se vám ten mikrofon líbil. Zatím čau.